Takže zdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze hry The Infected. Než začneme, tak bych chtěl strašně moc poděkovat prostě za sklídnutí. To, co se stalo u té série, to jsem vůbec nečekal, že to bude pro mě takový boom. Co se týče těch sklídnutí, když řeknu první díl něco kolem 600, druhý kolem a třetí vlastně kolem něco 200. Říká mi to prostě super, když to vezmu, jaký sklídnutí mají moje starší videa, který měli třeba kolem 20. Tak tohle je super, super, fakt vám všem moc děkuju a zanechte mi přízeň. A hned se na to vrhneme, řekneme si, co je nového a podobně. Jo, teď jsem, byl tam nějaký dotaz, na co se týče bandáže a že mu nějak nejde použít. Já se přiznám, že mám tu zkušenost taky teďka, nevím, co se stalo, ale předtím šlo, normálně si vzal jednu bandáž. Když si ti objevil nějaký zraněný, přiložil si to a hotovo. Jo. Teď jsem byl nějak zraněný, zkoušel jsem to, nepomáhalo to, tak nevím, co se stalo, nevím, co se děje. Takže na to se zkusím nějak přijít, se třeba nechat zranit a uvidíme, co se děje dál. Zatím jako to nechci nějak extrémně řešit, protože spíš chci přežívat, než se nechávat zranit. A tu bandáž si chci šetřit opravdu na budoucnost. Tady víte, že mi tady takový ty staky jsem si udělal, abych mohl si tady dělat takový zásobičky. Protože když je dáš kdekoliv mimo, jako, tak oni ti po nějaký době zmiznou, jo? Takže vůbec se nesnažte nakopat si tady hromadu, nechat to tady jen tak ležet, jo? Protože vám to opravdu po nějaký době zmizne. Ani nevím, jak dlouho to vydrží, jo? Ale není to nějak extrémní dlouhá doba. Co jsem si tady udělal, tam je takový tu malou, jak bych to řekl, nádržku, nebo vanu dětskou, nebo já nevím. Samozřejmě na dešťovou vodu, což je super. Jo, ale i tu vodu musíte převařit, jo? Nemůžete ji rovnou z toho pít, takže to prostě nelze. A ukážeme si, co máme nového vevnitř. Jo, tady jsem si konečně udělal na věci, že už můžu dělat látky a podobně. Já nevím, jak bych tomu řekl, jak se tomu nadává tady tomu loom, tyvo, jak se to překládá, vole. No, nevím. Tyvo. Ale to je jedno. Tady konečně máme kamna, jo, tam potřebuje prostě hodně železných ingotů, to nechci. Ale tady už mám konečně svý první solární panely. Ještě tady musím udělat tady tu baterku, ale podívejte se, ono to chce spousta elektrických dílů. Ale k tomu potřebujete olej, jo, a jo, protože tady máte ještě kontrol panel, když rozklikneš, tak vidíš, kolik to má pro, jo, možnost nabíjení, ale jak bude svítit víc sluníčko, tak samozřejmě se to bude zvyšovat. Pak ta baterka se bude nabíjet a díky tomu ji budeš moct používat přes noc. Jo, ale teď bohužel. To je jedno. Prostě na výrobu textilu, ještě řekneme. A workbench tady ten, samozřejmě tam, když dáš železný ingot, to vyrobíš ty mechanické party, teda díly, když to řeknu. Ale já teďka nechci plejtvat, jo, protože já si potřebuji postavit. Sakryš, teď to mám tady. Playstables a tady ten. Oil. Extraktor. Do mě se nejde, protože je to samozřejmě vysoký, tak to mrskneme třeba sem. Tak, je, jsem nechtěl. Tak a mrkneme, co to potřebuje. Tak to něco mám u sebe. Spousta železných, ne, železný ještě jeden. Kameny, mechanický, ty vado, no, tak to bude sranda. Takže já potřebuju tady ty věci, protože tady to asi tam můžu nechat zpátky. To dáme spát, to nenosím s sebou pořád. Já tohle nechci plejtvat. No a zpátky bohužel skoro přes ten tab to nejde, no, to je škoda, no. Tak to zpátky to musí to baťušku házet. Zatím takhle, nepřišel jsem na to, jak to dělat jinak. Jo, než přes ten alt. Sakryšt. Je to takový zlouhový, ale já si stejně myslím, že mi ten hliník nevystačí, jo. Já jsem si pro něj došel mimo záběry, šel jsem fakt někam daleko. Jo, když to řeknu, nacházej se, podíváme se to na té mapě, kde je to dáme prý. A na mapě jsem říkal, ne baťou, a většinou tady na těch skalách, jo, když jdete někam na ty vyvýšený, tak tam jsou. Jo, jsou to takový hnědý, vypadá to fakt jak bobek s dalšíma kamínkama. A co vlastně jsem ještě tady zvládnul, se můžu pochlubit, tak už mám všechny knížky. Opravdu všechny knížky mám, protože já jsem si to fakt prošel. A jsem víceméně rád, že jsem to nenatáčel, protože to já jsem těžký. Tyvo, mám žízeň ještě do toho. Jo, to ještě chvilku vydržím. Čekaj, tady to rychle. Já se tady uvolním. Ještě 6, to bych mohl dát. Počkej, tady bych měl mít ještě vodu, jestli nekecám.
Jo, je tam. Napijem se, napijem. A to musím říct, že jsem prošel na jeden zátah, všechno najednou. Občas to bylo docela jakoby drsný, ale zvládnul jsem to, trvalo mi to víceméně celý den, jsem to prošel. Jo. Dokonce se mi podařilo, to jsem zjistil později, že jsem běžel vlastně v lese ve tmě. Byl dokonce rudý nebe, ale žádný zombici mě nenapadali. A teď se mi to stalo, vlastně než jsem začal natáčet, jak jsem měl noc. Já říkám, půjdu se vychrápat, protože jsem si to moc nevšim, té oblohy, a ono to nešlo, že je na tebe útočí. No, tak jsem tady čekal nějakou dobu a kolem jedné ráno, jako tamhle běhal, v těch místech běhal jeden zombík. Říkám, jeden, to je útok jako svině, vole. No jo, ale pak jenom rány. Jo, a tady mi bušili, podívej, dokonce tyva, to musím opravit, sakryš. Jo, do toho bušili jak steklí, tak jsem za nima šel, že pozabijím, no a nepovedlo se, zabili oni mě. Jo, a jak mě zabili, tak ten jakoby, nevím, jak bych to řekl, prostě ten krvavý večer, nebo jak, prostě skončil, jo. Což na jednu stranu jsem docela byl rád, než, jo, protože bych asi zabil na několikrát, ale hlavně se mi nechtělo moc utrácet šípů. Takže bohužel, jak víte, ale tam běhá nějaký zombine. Popůjdeme sejmout. Než zařve. A mě začne něco ničit. Pepíku zombiku, pojď sem. Tak, pojď blíž, já teď nevidím. Kam běžíš, pojď, ptaj se. A je pod tobě, šéfíku. Tak. Dokonce ženská. Jo, a je fakt, že díky tomu, že jsem šel na ten výlet, tak jsem si sbíral i spousta kevlarů, jo, takže mám už přes 50 kevlarů, což je perfektní. Tady to zavřem, kdyby nám medvídek, koblich jeden. A takže, jak někdo psal vlastně v komentu, že opravdu ty zombici to ničí strašně rychle, ty ohrady, tak je to pravda, jo. Takže já doufám, že se tam vymyslí do budoucna něco lepšího, jiného, co... Jestli budeš moct nějakého kamene dělat, to opevnění, což by bylo právě samozřejmě super. Tak. Hliník máme všechen. Takže já potřebuju teďka, čili 7 kamenů, víš, jsem říkal 7 kamenů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To tam naházíme. Máme jeden železnej. Tady nemám. Tak, čili tady se jdeme jenom železnej. A 6 mechanických dílů. A ty si vyrábějí docela jednoduše, takže máme železné. Mrskneme to tady na ten bench. No a máme krásně. Tak, já se podívám tady na pec, tady máme vůbec. Říkám železné a železné. Tady to necháme převařit. Opíct. Tyhle, já budu si mal... Nebo to vyjde? Vyjde to akorát, člověče, možná. Tak já to zkusím. Takže jo, dělám to prostě přes Alt a pravý tlačítko myši a krásně vám to tam skáče, že nemusíte jak odsaz tady takhle přehazovat, jo. A je to super i, pak ještě ukážeme si jednu věc, tačky 6, že jo, jsem se zeptat. Jo, když máš tady třeba ten plant fiber, tak na to klikneš a máš jeden, jo. Takže pak se to i líp dělá, když třeba potřebuješ vyrábět ty lana a podobně, je to lepší. Já nevím, jestli jsem to říkal, ale já to radši teda připomenu, protože já jsem hlava děravá a já si spousta věcí nepamatuju. Tak, počkej, naházíme to tam. To už zase, jo. Tady je. To jo, víte, po jaký... Jo, chcípáku. Tak, bouchni. Bouchnu na tebe. Jo, tohle ještě nemám prostě vychytaný. Tady máš, vole. Neřeji. Tohle ještě nemám vychytaný přesně na nějakou vzdálenost. Oni jsou nebezpečný, takže se mi opravdu párkrát stalo, že mě sejmuli. Tak, co pak? Tak nic by to mělo? Ne. Já nemám energii, jo. Aha. Tak to počkej, já to musím přijít. Potřebuješ energii, jenže já bez oleje neudělám ty věci. To je trošku blbý. Jo, takže se podíváme tady na tu vysvětlivky. Jo. Tak vlastně, abych mohl vyrobit elektrický, tak potřebuješ copper ingot a plastik. Jo, copper není problém, jo, dobrý, to natěžíme, to víme, to se vytěží, ale... Počkej, tady se podívejme tady. Ale...
Tady máš plastik, ten se vyrábí z olkan. A ten olkan se dělá extraktoru tady v tom. No, takže to je teď nevím. A teď mi řekni, proč, já se podívám, jestli tam třeba nebude nějaká, třeba jestli nemám málo energie, jo, třeba to dokáže pracovat. Aha, on potřebuje 100. Takže já musím těch solárek vyrobit prostě daleko, daleko víc. Tak, jestli to chápu správně, tak já musím, počkej. Teďka kecám, či já se podívám, kolik jsem říkal, že jedno dělá, ne, ono to jedno vyrobí, když svítí sluníčko, tak to vyrobí 5, ale potřebuji minimálně 4. A teď sluníčko nesvítí. A já nechci zase moc plejtovat, takže zatím si udělám 4. Však si udělám tady nějak hezky, co tady zase udám. Kam to jde nejblíž? Šup. Ano, teď to prší, takže to asi moc nevosolárkuju, šup. Tak, já zprávám si pro ty tlačítky, na to jsem si fakt ještě nezvykl. Jo, on docela to taky potřebuješ dost, jo, ne, že ne, takže já budu muset jít zase na hliník, se vydat. Takže protože tady fakt toho moc nemám. Takže já asi pozbírám teďka, co tady mám. Jo, tohle je ten hliník, jo. Tak je podobně, tak zbarvená vypadá i ta skála. Aha. Takže kopr si můžu vzít taky. Tady nic. Dobře, tak vylezu nahoru. Pěkně do deštíku. Začneme tady s tím. Tak, to by bylo. Železný ingot, no tyjo, ano, to bude na dlouho, ale to nevím, já vím, že tam někdo psal, že bych chtěl vidět to těžení a podobně. Počkej, tak možná si to ukážem, teďka ale prší, to je blbý. Já asi odendám si tady, počkej, ne, to jsem nechtěl. Tak na to kliknem. Kladívko si dáme sem, vezmeme si sekíru zpátky. Tak. To jsem si motá hlava, člověče, co nemám? Proteiny, chybí mi proteiňák, třeba nějaký proteiňák. Tady mám nějaké schnění maso, protože tady mám vlastně vyvěšené maso, takže já si můžu vzít masíčko. Masíčko chci. No, dobrý, ale mám žůže. Tak, počkej, já si tady ještě dám melouna, než se jim to uřvanýho. Už mi tady do toho mlátí, blbec. Tady po cem, vole. Pojď zpátky. Říkali, to nejde přelíst, ty vole, že bych ho sejmul rovno. Pojď, pojď. Tady. Já mám oštěp. Ještě mi neříkám, že mi zdechnu. Nebo sejmu takhle. Nebo sejmu indiánským způsobem. Up. Ne, po něm. Aha. Tak to není dobrý, když mi ten oštěp zdechnu. Rychle prošíp. Těch není nikdy dost. Dostanu ještě z tebe nějakej? Jo, dostanu. Perfektní kevlar a šíp. Nic jiného z nich nepadá, no, fakt nic jiného. Takže já bych si udělal místečko, tak já si dám tohle. A počkej, krumpáč vlastně mám. Takže pak si musím udělat i voluštěp. Tady všechny kameny už jsem vyzbíral, jo. To je peklo. Protože tady se i líp nacházejí, protože to si ukážem. Ukážem. Některý kamenů mi přijde, že když je rozmáčíš, nevypadne vůbec, ale vůbec nic, ty vole, což je trapný. Tak, hele, rozletěl se. Tak. Ale tady. Ne. To je další blbec. Já ho nevidím. Tamhle je. Jo, no, netrefil jsem se. Já jsem zraněn. Pojď sem, zpátky. Já jsem se trefil. A vyzkoušíme si... Co je? Co je tady? A vyzkoušíme si tu bandáž teda rovnou, lidi. Já teďka nevím. Ale já vím, že to vždycky... Počkej, tady to si dáme. Spůlíme. Jo, mě zraní... Jo, jde to, vidíš.
Normálně si takhle položíš na to a jde to. Takže no problém. Takže to funguje. Či já, ne, mám to všechno hozený tam, kde mám mít. No a teď jsem zapomněl, kde mám ty kameny, ty vada. Kde jsem je tady pobouchal. Nejsou tady. Ale tak jedno, rozmlátíme další skálu. Ale fakt si mi nikdy přijde, že z té skály fakt nic nevypadne, ty vada. A když je to takhle jakoby v lese, tak se to horko těžko hledá někdy, jo. Zat mi vůbec, to ani neskoušej pomalu. Tak. Ale, dobrý. Aha, mám tady, ale víc z nich nevypadne, vždycky jenom jeden. Tady z těch prostě vypadne jeden, ať se snažíš, jak se snažíš. Tak. Třebu další skálu. A tady jsou. Tady to vypadá dobrý, tady to je rovinka, takže se nemají skutálet. A ani tady není tolik porostu, takže bych to měl najít. Celá dobře. Jo, tady kopr, většinou jsou taky hranatější. Ty vole, liška debilní. To ani nevidím. To je svíně zákeřná. Nevidím. Tyhle kopr nevidím. Tohle tady je. Železnej. Teču vodní. No možná jdu naproti, protože nevíš odkud to jde, ty voda. A tady máme skálu. Tak, to rozmlátíme na cimprc. Je, on mi dochází ten. Tak já se stejně budu muset vrátit. Protože už mi za chvilku chcípne tady krumpáč. No víš, jak se to blbě hledá. A fakt mi občas přijde, že to fakt nevypadne, ty vole. Nevím. Nevidím ho. Jeden, druhý, smilestone, prostě ne. No nic, já jdu zpátky. Z jednoho prostě důvodu, že si potřebuji udělat to kopí, nebo ten voštěp, a potřebuji nový krumpáč. Samozřejmě pak se vydám na ten hliník. To bychom taky mohli zvládnout, vlastně počkej, já si to. A co mám u sebe? Tak je to tady s pecema. Já to teď naskládám. A tím zatápět nebudu, protože dřeva není nikdy dost. Tady to si klidně hodíme sem. Tak. Já u sebe nemám jediný kámen, dobrý. A já na výrobu oštěpu potřebuju tohle, kámen a tam to bych neměl u sebe. Takže první si uděláme pěkně Stoneblade. Hodíme to na kraftování, tak šu a dva. Ne. Pět, tak jsem se splál. Dobrý, a máme. A rovnou si uděláme krumpáč. A to si samozřejmě asi nepamatuju. To, že jsem telátko. Tak, intimidu. Takže na to je štík, Stoneblade a Plant Fiber. Takže jdeme na to. Jenomže štík nemáme. Kámen. Tak si vezmeme tady na polínko. Tady takhle pěkně schodíme. Vyharvestujeme to. Tak šup. Tady jenom poskládáme. Tak. Tak ty bych měl všechno, že jo. Tak znovu. Jsem si chtěl. Jo, Stoneblade. Určitě nemám ten klacek, já nemám klacek. Hoho, měl tam nějaký klacček. Tak. Tak to mrskneme sem. A teď kolik jich bylo? Dva jenom. Dobrý, tady to jsou dva. A je, já nemám místo, sakryš, tak to dáme zpátky, protože já nemám místo, asi musím uvolnit. Protože tam mám ten. A samozřejmě ten skoro pobouchaný, zatím tady místo nemám, takže to uděláme znovu. Raz, dva, pět, vole, šest. Tak, dobrý, máme novej.
Podíváme se, jak jsem na tom tady... Ne, žízeň je veliká. Takže počkej, tady zasadíme meloun. Ne, ho nechtěl sebrat, chtěl. Já ho zase beru zase, že jo, protože se mi líto. Tak. Upky šupky. Proteiny, ještě potřebuji proteiny, já se tady musím vzít maso. Jo, a koukám, že maso mi dochází. Protože jsem samozřejmě udělal chybu, že jsem si toho vzal strašně moc. A... Počkej, tady ještě. A schnilo mi to, jo. Spousta věcí mi schnilo. Tak, a já jsem říkal, že se vydáme na ten hliník. Tak, tady zavřeme vrátka. Tak a půjdeme třeba tady tím směrem, to je úplně jedno. A běžíme. Ale tady Sigul, tak ho tady sežereme. Tak, takže pírka jsou dobrý. Já zatím, když po těch ptákách jsem moc neto, ale melouna. Vyharvestujem. Jo, krásně takhle sebereš, co potřebuješ. Takže budeme přijímat na ten hliník. Nebudeme teďka nic jiného těžit, než ten hliník. Ty jo, se nemůže, tyvo, ty seš líná lemra, jo. A jak jsem říkal vlastně, já tady tu hru vlastně označuju za takovýho Frankensteina, jo. Protože je opravdu to slepený, opravdu slepený z několika her. Jo, jsme se o nich zmiňovali, ať je to prostě Ark, jo, Forest, nebo je to Green Hell, že jo. Pak to má i ze Seven Day. Jo, prostě z každé hry si to něco vzalo. A já doufám, že těm tvůrcům, tu je Mervia, ta ho nechci, se bojím, to je pěkná sevině. Aha. Já potřebuji takhle. Já takhle potřebuji. Takže snad se mu vyhnu. To je fakt na těch větších kopcích, no, jako vzdálenějších. No samozřejmě se rozeběhne proti tobě, tak fakt dva šípy do hlavy a je po něm, je klid, jo, ale... Zbytečně ho nechci jíka drážit. Hlavně by byla škoda tam nechat tu kůži, jo, ale tím si zajebeš trošku místa. Proto ho nechci zabíjet. Tak vy tady máte kamenů dost. Tak. Jo, a jak jsem... Tyva, se ta liška debilní, tyva, kde je? Já ji nevidím. Tady... Jdi pryč, liško. Ono, když jako je blízko, tak ji slyšíš, jo, jak dupe. Tak doufám, že moc blízko nebude. Tak, jdeme na to. Tak a tady v těch kopcích, myslím si, že už by měly být ty kameny s hliníkem. Tak. Ještě nic. Ještě dál. Tak zatím nic, zatím obyčejní kameny. Vidíte, že kamenů je tady fakt kvantum, jo. Ale tady teď zatím ničit nechci. Takže si fakt chci dělat místo jenom čistě na ten hliník. Jo, či já bych mohl jít trošku víc takhle do těch skal. Tam oni tady v těch kopcích spíš jsou. To já nevidím ani jedinej. Teď bude sranda, jak je mý štěstí, že já někam půjdu, budu vám říkat, že vám něco ukážu, neukážu vám vůbec nic, jo. Protože samozřejmě se mi tady nic neobjeví. To se může stát. Tak zatím tady jsou obyčejný kameny. Já minule jsem, já nevím, jsem šel jiným směrem a nacházel jsem jich daleko víc, tyjo, no jsou daleko prostě, no, je to prostě pitomý, když se přetížíš. Myslím si, že tamhle nahoře už jsou tamhle ty bobky, já se podívám, jestli nenajdu nic, no tady nemůžu vylíst, to je moc strohý, nebo strohý, šikmý. Ale tady jsou, už je uvidím, tady přede mnou, tak si vezmeme krumpíka. Jo, jsem říkal, jo, je to fakt takovýhle zvláštní kámen. Tak, hele, vypadli z toho raz, dva, tři. To je super právě, že z toho padá fakt tři kousky, ty vole. To je perfektní. Kdyby takhle padalo ze všech, docela by to ulehčilo, jo, protože... A dobře se i hledají, na rozdíl od těch, ať je to copper ingotů, nebo těch železných ingotů, to je prostě peklo. Zase tři.
No, tady prostě vymlátíme, nabereme úplně plný baťoch. A pak půjdeme hodně, hodně pomalu zpátky, jo. A kde je další? Tady je, tam docela vidět je. Vypadly jenom dva. Oni fakt... Ne, tři. Padnou tři, no. Já si právě myslím, že i z těch, co jsem rozmlátil z těch skal, že oni vypadne vždycky něco, jo. Ale bohužel, jak to zapadne ty trávy, a jak je to hodně podobný těm ostatním kamenům, tak se to prostě blbě hledá, no. Tak, kolik jich mám? No, ty vano. Kevlar tady mi překáží. Ale už tu, jak připo. Připo. Petře, a když už si vzali ty tvůrci tady 100 arků, že neudělali jako tam, jo, že když si prostě sbíral ty body, že si mohl vylepšit právě, že uneseš víc a podobně, běháš díl, jakoby nebo ta vitalita je lepší. To tady bohužel není. Aspoň zatím, jo. Já doufám, že to půjde, protože on pak se dá koupit nebo udělat lepší nebo větší baťok. Což je samozřejmě super, ale já si myslím, že to bude stejná a jakoby šance na váhu, jo, že prostě neuneseš toho stejně víc, i když budeš mít větší baťoch, takže tohle je pokácený stromy, jo, sami. To jsem ještě neviděl takhle, tady jsem ale snad nic nekácel. Nebo si to aspoň nevybavuju. Tak. Dále, když zahodím ten kevlar, no, abych si udělal prostor. Ty o ten David. Umírám, mami. Ty vole, mám, bam. Tak. Určitě, co budu chtít dělat další videjko, to si uděláme takhle. Já samozřejmě teďka budu ti udělat ten extraktor na ten, vlastně ne extraktor, kecám. Ten mám hotový, ale ty solárka, aby mi to nějak třeba líp pracovalo, protože jste viděli, potřebuje podle mě těch 100 jednotek toho nabití. Což vám to jedno solárko nedá, protože to když svítí sluníčko, jako vám dá 25. Tak já si myslím, že když to půjde, tak ty 4 bychom mohli zvládnout, nějak udělat. Ty vole, já nechci chodit nikam daleko. Není nějaký blízko? Mami. No už to nemám moc prostoru. Tak tohle je peklo. Tohle je peklo, lidi. Jo, a když jsme tady u toho, já to vlastně připomenu možná i příští videjko, který bych chtěl natočit. Já také za kamerkou si vymyslím, nebo začíná se mi točit hlava, to je špatný. Vymyslím, jakým způsobem, nebo co udělat, že bych rozšířil tu baseku. To bychom si asi udělali spolu, že bych to, jak tam někdo psal, udělat i to kraftění a to stavění. Takže bych to nějak vymyslel, co budu stavět. Asi musím nějaký svý makovici, počkej. Co já vyhodím? Tohle vyhoď. Všechno to vyhoď. Kevlar, no, ty vole, jsou ale 4, to jsem zase, to je zase vzácnost, ty vole. Ty vole, tak tady to vyhodím. No, tak už jenom poslední dva, no. To je smutný. Lidi, já vás tady nebudu zdržovat, než se vrátím zpátky, protože... Teď počkej, já se podívám. Já bych měl mít, nebo to minulé jsem sežral, ne, mám ho, dobrý. Takže já si myslím, že se zpátky dostanu. To je stejně jenom žízeň. Takže to zvládneme, půjdeme hodně, hodně pomalu, jako, myslím si, že to půjdu tak 14 dní, že další díl natočíme tak za 12 týdnů. Takže, já se tím s váma loučím, ještě jednou lidi vám moc krát děkuju, a to, co jsem vlastně chtěl říct a nedořekl, že kdybyste měl nápad někdo na nějakou hru, kterou bych si mohl zahrát, třeba zajímalo, jak by to vypadalo v mém pojetí, jo, nevím, jestli ten třeba ten Grounded, protože to je nová hra, třeba jo, taky pro ním přemýšlím, ale to do budoucna, spíš až tady to si nějak, jakoby, uděláme něco víc, už si nikam dostaneme, třeba nevím, se nikam rozvíjet, než se zase stane nějaký update, tak my jsme si mohli mezi tím zkusit něco jiného, protože jsme viděli, že moje tvorba je taková různorodá, zkoušel jsem takhle nedávno ten Farming Simulator podobně, takže zkouším si, tak mě něco baví, protože ne každý den mám třeba náladu na tu úplně hru, chci si zkusit i něco jiného. A já, když to řeknu, já chci točit vlastně podle toho, co mě baví, a ne to, co je zrovna trendy, jo, protože to, co je trendy, mě třeba nemusí vůbec bavit a nechci se tím nějak, jako takhle, když to řeknu jinak. Ne zdržovat, to jsem nechtěl samozřejmě říct, ale mě by to pak nebavilo, ani to natáčení mě nebavilo, ani to kecání mě nebavilo, takže fakt chci dělat to, co uznám já za vhodný a to, co už mě bude bavit. Takže já vám zkrát děkuju, lidi, mějte se krásně,
skládejte básně a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, čau.